Další. No to nemám rád zrovna, to právě nemám rád, jo? Takhle jsem si to udělal. Padevíčka, na plát. Ale OK. Jo? Budeme se na to podívat. Pojďme. Skály, písek, duny. Místo má úplně černý písek, na druhé straně fialový. Člověk by řekl, že to je namalovaný. Sám jsem si říkal, že takových okamžiků v životě šťastných člověk zažije málo, že jo, nebo několik. A tohle bude určitě jeden z nich. Tahle výprava. Je to pravda. Konečně začíná být ono. No, konečně. Už jsme to dokázali, jsme tady. Jak jsme na těch cestou cestou, tak teďka vlastně poprvé jedeme cestou. Ty jedeš úplně pouští, hledáš si sám svoji cestu a to je úplná nádhera. Krása, krása Igone, krása, jsme šťastní. Tak je to stále nefunkční. A na báze bude asi nemoc hezká, doufám, že to uděláme hezký a že se nebudeme srát. Máme nějaký zelený papír a vůbec nevíme, jestli se dostaneme do Bolívie. Nepomáhej mu! Nepomáhej mu! Začalo to být pěkně drsný. Teďka je 4134 a musím jít napřed a musím klesnout, protože jsme to nějak podcenili a mě už se trošku motá hlava. Bubínky mě bolej už půl hodiny. A asi mi to nesluší tak jak normálně. Jako. Tak jdem, no. Hele, Hance to už nejede. Ty nejede motorka, OK? Tak, pojďme dál. Jdem na šichtu, chlapci. Chtěl bych se ještě vyčurat, já nevím, jestli se může v hoře. To je vidět, že normální štorpak je tady úplně syrový, akční. Těžký život. Víme prd. Já jsem už měl několikrát nejkrásnější den, jo. Říkal, tak ten den je nejkrásnější. Už měl taky nejkrásnější, jo. Zase to měl nejkrásnější, takže samý osobáky, samý překonávání. Jsem zvědavej na ten další nejkrásnější den. Ty krása, To je krása, to je krása. A jedu, ne, křížek, ne. No to je věc. Ty vole. A já už myslel, že to nic nepřekoná, tak a další překonávka. To jsou věci. A jinak úplný ticho. A široko daleko tohle. To je taková obrovská plocha, to si málo kdo dovede představit. Ono to vypadá za prvý jak na pohlednici, za druhý jako, že to je malý, ale to je tak velký. To si připadám teda už jak velký cestovatel, když stávám takové ráno a mám na věcech jedovatku. Sluníčko. Nádhera. Už teď se mi stýská po Bolívii a to jsme ještě tady. Pro mě to nejkrásnější bylo v Bolívii a bylo to těma lidma, protože mají v sobě to něco, co už je od pradávna a to je cítit z toho. Ta planeta je prostě jako to zemní koule, jako je fakt teda překrásná. To chce právě poznat, než člověk umře. This is amazing, man. I love Líška. I love Honza. A já zkouším stát, už mám sílu
že je mi to jasný, jak to tady funguje. Tak je to opravdu atrakce pro turisty, ale mi to nevadí, sežral jsem to i s navijákem. Dokážu se k tomu přiznat.